Krásný den z LinkedIn, moc vás zdravím a dnes mimořádně v úterý vítám u poslechu pořadu v rámci cyklu Ženy na LinkedIn. Mé jméno je Helena Hájková, provázím podnikatelky na LinkedIn a dnes provedu rozhovorem svoji, mohu říct i kamarádku, protože Janku znám v online prostoru už velice dlouho, takže dnes bude mým hostem Janka Urbanová, profesionální aromaterapeutka, aromamentorka a lektorka. Janko, krásné dopoledne, vítej. Krásný den všem a moc děkuju za tuto příležitost v mimořádný den. Janko, jakou vůni jsi přinesla sebou? Jak ti voní dnešní den? Já tady mám bergamot. Bergamot. To mě fascinuje, že vždycky, když se tě ptám, kdykoliv se tě ptám na nějakou vůni, tak když je to směs, nikdy tam tady ten bergamot nechybí a já si ho neumím představit. To budu muset napravit, takže pro Janku dnes bergamot. Janko, ty jsi aromaterapeutka, ale nejenom nějaká aromaterapeutka, jsi i průvodkyní dalších žen, které se tímto krásným oborem zabývají. Pojďme ale, než se k tomuto dostaneme, na začátek toho, kde ty si potkala aromaterapii, čím tě uchvátila, proč zrovna toto děláš? Ta cesta je asi vlastně daleká a možná i trošku přirozená, protože jsem studovala přírodní vědy na Univerzitě Karlově v Praze a tam jsme měli vlastně od botaniky po zoologii všechny možné předměty. A ač mě ta botanika a svět rostlin úplně tenkrát nezajímal, protože to bylo postavené na systémech a fyziologii a tak to bylo také trošku těžkopádné. Takže jsem studovala zvířata, ale k těm rostlinám jsem prostě blízko měla skrze vlastně to, kde jsem se pohybovala. Ta příroda mě od malička baví mě toulat se po lesích, po loukách. Vůně mě taky vlastně od malička provázejí. A pak se to propojilo vlastně až jako ke konci těch studií, kdy se mi dostala do rukou knížka Aromaterapie, tenkrát možná asi jediná tady na českém trhu od Roberta Tisseranda. A tam se to vlastně asi celé jakoby nastartovalo, spustilo, zkoušela jsem, experimentovala jsem s těma pár vůněma, které byly tenkrát tady dostupné vlastně na sobě, na svých kamarádech, tenkrát spolužacích, spolužačkách, pak samozřejmě na své rodině a až vlastně to vyústilo v to, že jsem se pak rozhodla studovat Institut aromaterapie v Praze a od té doby vlastně je aromaterapie součástí nejen mé práce, ale vlastně i mého osobního života. Ten svět vůní se ti od těch prvních začátků asi hodně doširoka otevřel. Je nějaká vůně, kterou třeba ještě neznáš, kterou bys ráda poznala, nebo už si to portfolio nebo ty esence všechny už někde cítila? Ne, určitě je to, jak říkáš, je to prostě svět neuvěřitelných jako a nekonečných možností, protože i ten svět vlastně těch rostlin, z kterých se získávají ty vůně, je obrovský. A postupně se vlastně člověk dostane k dalším a dalším jakoby vůním, které třeba ani nejsou pro tu aromaterapii, takže když vlastně se z té pozice toho jakože pracuji s aromaterapií, jsem aromaterapeut, dělám třeba ty aromaterapeutické masáže, konzultace, tak pak třeba hledám další vůně právě pro přírodní parfémy nebo pro ty osobní vůně. A tam už jsou to zase třeba vůně, které se běžně v té aromaterapii nepoužívají, ale jsou jako vhodné a nosné pro vlastně tu přírodní kompozici těch vůní. Takže určitě je ještě stále co objevovat. A mám takovou trošku, je to nemoc z povolání, to má asi každý, ale že si občas vlastně koupím i vůni jenom protože mě opravdu zajímá, jak to voní. Propojím se vlastně přes čich i přes vlastně takový jakoby nacítění se té vůně a potřebuji někdy opravdu vědět, jak tahle ta vůně z té rostliny jako nějakým způsobem na nás působí. No, takže mám různé lahvičky, které opravdu používám třeba jenom vzácně, nebo čekají na někoho, komu teprve jako do své vůně nebo do toho parfému jakoby přistanou.
prozradíš, jaká je vůně třeba mezi těma lahvičkama, které jsou takové ty speciální? Jsou to vůně, které jsou takové, oni sami o sobě vyprávějí příběh. Mi přijde, že opravdu, když je to hodně rozdílné, když si člověk přičuchne jen tak jako letmo, takový ten první čmuch, a když s tou vůní pobyde nějak díl, tak úplně cítíš a vidíš, někdy i vidíš, jak vlastně se rozvíjí ten příběh, jak je to jako dynamické a opravdu jakoby živé. Jo, některé ty vůně jsou takové, že jsou taky, každá ta vůně přírodní asi vypráví za mě nějaký příběh, ale někde je to, jak s nima pracujeme často, známe je, to jsou také ty typické vůně citrusů, lavandule, tea tree, máty, jo, tam už jakoby očekáváme, už s tím máme nějakou zkušenost, ale ty nové vůně jsou vždycky takové jako, nikdy nevíš, kam tě vlastně jako zavedou, se dá říct. Mm-hmm. Snad neprozradím zbytečně moc, ale ty si to sdílela i na síti, že si teď byla v Jordánsku. To je pro mě země, která musí vonět neskutečně a určitě jsou to vůně úplně jiné, než jaké známe tady. Jela jsi tam za vůněmi? Ne, jeli jsme tam s rodinou na rodinnou výpravu, takže bylo to trochu obtížné je přesvědčit, že je potřeba se také podívat na vůně. A tady v té zemi jsou hodně ty vůně propojené s barvami, kterých je tam vlastně taky spousta. A pamatuji si vlastně ty země skrze ty vůně. Takže ano, každá ta země má svou specifickou vůni a i to Jordánsko má určitě specifickou vůni a je jiná v městě, které je fakt také dynamické, hlučné, živoucí a ty vůně jsou tam všude na těch ulicích. A i třeba na poušti, která je zase jako úplně jiná, tichá, klidná, a jinak barevná a vlastně i jinak voní. Když jsi zvykla vnímat vůně, tak potom je pro tebe spíš radostné nebo obtížné dostat se třeba na nějaký trh v Jordánsku, kde to vůněmi překypuje, protože se tam prodávají koření volně rozložená. Je to pro tebe radost nebo spíš už zátěž? Je to pro mě velká radost. Já se dá říct, mám nenasytný nos, takže opravdu vydržím různě zkoumat a čichat k vůním docela dlouho, než jakoby mám pocit, že jako, to už je moc, už je ten můj most přesycený. Jenom bych příště jela sama, abych měla víc toho času na to zkoumání. Je to prostě jiné, když ten člověk si opravdu jede na nějakou jako vonou aromatickou cestu. Takže tohle je ještě nějaký jakoby můj sen, vyrazit opravdu někam jenom třeba za vůněmi. Takže těch plánů, jak to jako udělám, mám samozřejmě celou řadu a těším se na to, že to vlastně takhle jednou uskutečním a opravdu si ten trh s těmi vůněmi, s kořením, se vším prostě užiju. Přivezla jsi s nějakou specifickou vůni, která teď obohatila to tvoje portfolio netradičních vůní? A přivezla jsem si trošku jiné kadidlo, které vlastně, ty kadidla je jich jako spousta a každé jiné, záleží vlastně z jaké té pryskyřice, z jakého toho stromu ta pryskyřice pochází, jak se to destiluje, zpracovává, jestli je to eterický olej, jestli je to extrakt a CO2, nebo jestli opravdu jsem si i nakoupila takové jenom ty pryskyřicné slzičky, z kterých se pak destilují vlastně ty vůně. A navštívila jsem samozřejmě i nějakého místního parfuméra, který mi představil různé řady olejů od těch nejlevnějších po ty běžné pro turisty až potom pro níž parfémy, které opravdu míchá jako i z přírodních částečně ingrediencích, takže tam mi dával vlastně očichávat různé kombinace s oudem, který je tam jakoby běžný, s růží, santalem a pyžmem. Takže jsem si tam užila i vlastně takovouhle jako vonou degustaci různých kombinací vůní. Ty se věnuješ aromaterapii jako nástroji, který může těšit, v radostných chvílích podpořit naše podnikání, naši značku, náš brand, ale může taky podpořit v náročných chvílích. Ta směs toho, co aromaterapie může podpořit, je velká. Bylo to tak i na začátku tvého zkoumání a míchání prvních směsí aromaterapie, nebo jaký byl ten tvůj první záměr, když jsi se rozhodla vstoupit do tohoto světa?
Co bylo tvoje No, očekávání? jelikož je to vlastně jako postupná cesta, která se otvírá i tady u nás vlastně v České republice a hodně se to jako mění a vyvíjí. Aromaterapie je prostě dynamický obor, který vlastně má nějakou svoji cestu a jde to dopředu i s tím, že stále máme více dostupných jako různých studií, case studies, máme se o co jakoby opřít, je daleko víc jako zkušeností, i třeba už i u nás z toho teďko i medicínského, lékařského prostředí, což tady třeba za mě nebylo, když jsem vlastně začínala, takže my jsme opravdu pracovali hodně s tím takovým pohledem jako holistické péče, masáže vlastně byly propojené, takové ty aromaterapeutické, dlouhé, konzultace vlastně, aby se dobře vybrala ta vůně, ne, že mám jednu směs pro všechny, kdo dneska přijdou, ale bylo to opravdu dělané jako na individuální úrovni. A tím, že tam vlastně byla ta konzultační činnost, tak se mi potom často stávalo, že klientky začaly chodit s tím, že dneska bez masáže, ale potřebovala bych to probrat, protože se mi v životě děje to a to a to. Takže pak se to trošku zvrtlo spíš vlastně jako v ty konzultace a hledání těch směsí a vůní přímo na podporu vlastně toho člověka, většinou samozřejmě žen, v nějaké těžké životní situaci. Takže to zase vedlo k dalšímu vlastně studiu i účinků těch aromatických molekul na náš jakoby nervový systém, nějakou neuroregulaci, to, jak vlastně ty vůně opravdu mohou ovlivnit a pomoci nám a snížit nejen vlastně třeba nějaké projevy stresu, úzkosti, deprese, nevím, panické ataky, ale vlastně i podpořit nás v nějakém jakoby soucitu, v odvaze, vytrvalosti. Jo? Takže pak jsem třeba hodně pracovala tady s tím a postupně, jak se ten obor otvíral i tady u nás v České republice, začali jsem dojíždět i vlastně zahraniční lektoři, zahraniční aromaterapeuté. Dostali jsme se do kontaktu vlastně s tím světem, což tady třeba za mě úplně moc nebylo, když jsme začínali. A jsou knihy, jsou prostě kurzy, ty možnosti jsou opravdu jako neskutečné. A každý se může vydat tou svou cestou v rámci té aromaterapie, která si řekla, že je opravdu jako široká. Takže poslední dobou se hodně specializují nebo se zase věnují tématům, i které pak se mohou nějakým způsobem odrážet a podporovat právě lidi třeba v paliativní péči, a péči o lidi s nějakými jakoby specifickými potřebami, hodně lidí s depresemi, úzkostmi, nějaké vyčerpání, vyhoření, vlastně to, co je takové jako celkem časté vlastně v dnešní společnosti. A já tady tudy se jenom zpátky dostanu k bergamotu, protože proč ta vůně je skoro všude. A určitě ti doporučuji k prozkoumání. Je proto, že to je vůně, která opravdu vlastně uklidňuje náš nervový systém, harmonizuje vlastně naši psychiku, ulevuje za mě od přetížení. Jo, takového toho, jak máme pocit, že je toho opravdu jako už moc, může vést ten stres až jako do pocitů frustrace, nějaký nenaplněný očekávání, nespavost, která vlastně z toho může vycházet. A je to vůně, která většinou voní všem, i mužům. A dá se krásně kombinovat právě do různých směsí. Jo, takže jsou vůně, které vlastně mě provázejí celou tady tu cestu a hodně s nimi pracuji i teď. Takže ta aromaterapie, ano, je to jako jiné určitě od těch začátků. Ty si teď naťukla spoustu témat, které můžeme probrat dál, ale máš tu 2 vzkazy, tak já čtu. Daniela Straníková. Děkuji vám, dámy, za krásný rozhovor. Jani, těším se na vás moc v dubnu a myslím i v dalších měsících. Mám v hledáčku další krásné aroma semináře, na kterých budete lektorovat. Přeji vám krásné dny. Daniela z Pampelišky. To je hezký vzkaz. Je to krásné. Děkuji moc, Danielo, a taky se těším. A Eva Králová, moc vás zdravím, milé ženy, a děkuji za rozhovor o vůních. Jako malá jsem si velmi ráda hrála na bábu kořenářku z vysypaného koření, které jsem dávala do papírových kornoutků. Musela mít mamka asi velkou radost, ale to byla moje první cesta do voňavého světa. Jsem moc ráda, že se tento obor dostává na výsluní.
No teda, krásné. Ty krásně, děkuji, Evi. Ano, někdy to začíná takhle nenápadně, že si hrajeme na kořenářky a mícháme různé voňavé lektvary, sbíráme voňavé kytičky a pak se z toho může vyvinout naše nějaká voňavá i profese. A s tím výsluním já bych si to moc přála, nicméně ta aromaterapie je ještě, dá se říct, tak jako ta odborná třeba, stále tak trochu jakoby v plenkách a určitě zrovna dneska jsme o tom vedli jakou debatu tady s odbornými aromaterapeuty, že ta osvěta vlastně v tom, aby jsme ji používali bezpečně, efektivně, aby vlastně se v tom lidi jako vyznali, co mají hledat, co třeba je dobrý nápad používat, kde si dávat pozor, co třeba není úplně, jak se v tom zorientovat, tak ten velký kus cesty je stále ještě před námi. Takže díky za každého človíčka, který tu aromaterapii na tu výsluní vlastně s námi dostává. Janko, ty tady máš další vzkazy, já úplně koukám a děkuji všem ženám, které tě takto zdraví. Martina, dík za rozhovor, holky, Anička je skvělá. Hezký. Děkuji. A další tady mám vzkaz od Jany Buchtové. Mávám, je to radost vás poslouchat. Děkujeme. Jana je další moje kolegyně, která určitě bude dostávat aromaterapii na výsluní, takže zdravím, Jani, a děkuji. Děkuji, že nás sleduješ. Mám radost. Janko, já jsem tě potkala v době, kdy ty jsi vstupovala na LinkedIn a chtěla si tady propojit to téma aromaterapie jako nástroje podpory v náročných chvílích nebo v paliativní péči, v sociálních službách. Uběhl nějaký čas a tady to propojení zdá se, že už je mnohem přirozenější, než když si s tím začínala. Přesto pojďme tady tuto oblast trošku víc představit. Proč zrovna paliativní péče a jak konkrétně ta aromaterapie může pomáhat, nebo jakou roli a funkci ty v tom hraješ? Možná začneme tím, jakou roli v tom hraje aromaterapie a jak jí pomáhám hrát já. Aromaterapie vlastně, my už jsme to tady jako řekli, má spousta možností používání, aplikace toho, jak my ji můžeme do našeho života pozvat a začlenit. A vlastně jako podpora lidí v těžkých životních situacích, o tom už jsem taky mluvila, a vlastně paliativní péče, oblast vlastně toho umírání, ale i třeba potom právě práce s pozůstalými, i s lidmi, kteří pečují, a zdravotnický pečují, vlastně sociální personál, určitě nějakou podporu. Myslím si, že můžu říct, jako potřebují, vyhledávají. A ta aromaterapie je velmi úžasná v tom, nebo tak, jak ji vnímám já, že ona opravdu nemá ambici léčit a uzdravovat, jak třeba by se někdy mohlo zdát, a na tohle to jenom tak jako pozor, kdybyste se s tím někdy setkali. Ale ona je skvělým vlastně pomocníkem, podporou. Dokáže ulevit vlastně lidem od symptomů nějakého fyzického těla, jako jsou třeba bolesti, nebo nějaké jakoby následky dlouhodobé nemoci, dlouhodobého užívání léku, vlastně chřadnutí té naší jako tělesné schránky, ale dokáže velmi ulevit i na té emoční a psychické úrovni, takže snížit třeba právě projevy nějakého strachu, stresu, úzkosti. Dokáže ty lidi podpořit, aby vlastně prošli tou danou situací třeba nějakým způsobem lehčeji a jemněji. Takže tady za mě se kombinuje právě to, že opravdu mi to pomůže na mém fyzickém těle, když už třeba ta léčba není možná nebo dosahla vlastně svého limitu pomoci. A za mě je skvělý to, že my ji můžeme vlastně kombinovat, že se může kombinovat i s dalšími technikami v rámci té paliativní péče, ať už to jsou třeba nějaké dechové techniky, masážní techniky, dotekové techniky, arteterapie, muzikoterapie, vlastně jako cokoliv. Může se kombinovat i vlastně s léky jako podpora, ale tady zase tohle to patří opravdu do rukou někoho už jakoby zkušeného. A
může tam sloužit a obsahnout vlastně nejen pro vlastně ty klienty v té paliativní péči, ale právě i pro ten pečující personál, rodinné příslušníky. A za mě je tam takový jako, pro mě tam ta aromaterapie vytváří vlastně jakoby most mezi vlastně tou diagnózou a nemocí, co ten člověk třeba má, a s kterou se přesunuje pak do té paliativní péče, ale hlavně mezi tím, co ono opravdu potřebuje, jak se opravdu jakoby má, jak se jako cítí, jaké jsou jeho potřeby, jaké jsou a vlastně to, co on jakoby chce. Takže ta aromaterapie tam funguje jako podpora, i jako takový jako možný mediátor komunikace a je to prostě jaká kamarádka, která vás vezme za ruku a doprovodí vás. Já vím z tvých příspěvků, že ty často i vyjíždíš do různých institucí, do nemocnic, do organizací, kde se starají o nemocné a hovoříš s těmi pečovateli. Jakou máš zpětnou vazbu na používání aromaterapie? Právě, že výbornou. Jakože opravdu tam, kde si to dovolili vlastně zavést a nechali se nějakým způsobem proškolit, což je potom ta moje role. Jenom se vrátím k tomu, že se ptala i na moji roli, která je přesně tohle, jenom jako ukázat, nabídnout, jaký jsou možnosti a dělám to na základě vlastně nějaké mé zkušenosti se sbírané i ve spolupráci s kolegy, třeba právě ze zahraničí, kteří se tomu věnují a na základě i třeba nějaké jako odborné aromaterapie, studií, které na to jsou a které to vlastně dokazují, tak já to vezmu a pak to vlastně představím těm pečujícím nebo rodinným příslušníkům a nabídnu jim vlastně ty možnosti, ukážu jim, provedu je tím, naučím je to vlastně, jak třeba nějakým způsobem začínat. A tam, kde do toho jakoby opravdu jdou, mají k tomu to prostředí, to znamená, že i třeba vedení je k tomu nakloněno, nejen vlastně ty pečující a zdravotnický personál, ale velmi často záleží i na naklonění a o osvícení vedení, což se taky daleko jako zlepšuje. Prostě mám z toho velkou radost. Možnosti finanční, protože samozřejmě nákup lahviček a těch produktů něco stojí, takže tohle to tam, jako když je v té synergii, tak ty zpětné vazby jsou krásné, že opravdu vidí, že jim to jako pomáhá, že vidí vlastně, jak to ulevuje těm jejich klientů, jak je to další, jako co jim oni můžou nabídnout, jo, protože třeba v té paliativní péči tam už toho potom moc není. A mám z tohohle jakoby velkou radost, takže určitě těch institucí nebo těch zařízení, hospiců, ale i třeba oddělení v nemocnicích, kde mají paliativní péči, je proškoleno, se dá říct, už celkem dost, takže už můžeme sbírat ty zkušenosti, které jsou vesměs vlastně pozitivní. Takže tohle je něco, co mi opravdu dělá radost. Mm-hmm. Mluvíš o péči, která je spíš institucionalizovaná, ale spousta lidí se i stará o nemocné, umírající doma. Jakou tady nabízíš podporu nebo péči nebo zaučení? Jak si to můžeme představit? Tyhle ty, vlastně, když jsou to jako jednotlivci, tak se s nimi vlastně provádím jakoby konzultace, kde jim to všechno vysvětlím, naučím je to na základě vlastně toho jejich individuální situace zdravotní, rodinné, tak vlastně vybereme vůně, způsoby, často pracujeme s hydroláty, které vlastně si oni vezmou domů a pečují, takže s nimi nějakým způsobem konzultuji. Samozřejmě někdy jsou to lidé zdaleka, takže to řešíme i online, můžou si vlastně zavolat, takhle se propojíme, probereme to, já jim řeknu, co potřebují, oni si to vlastně jakoby někde nakoupí, nebo jim ty směsi namíchám, zasílám je někde, kdež mají blízko ke mně do Benešova, tak vlastně si přijedou a domluvíme se vlastně takhle jako individuálně a osobně. A ono to může vypadat komplikovaně, jo, taková vlastně péče aromaterapie doma, ale není. Jo, nemusíte ty lidi jako masírovat, nemusíte prostě umět nějaký zvláštní techniky. Jste tam jenom vy
váš blízký a ta vůně, která je tam prostě tím, tou propojkou, tou spojkou a tou pomocnicí. Já jsem se právě chtěla zeptat, jak to prakticky vypadá, jak vůbec prakticky s tím olejčkem nebo s tou vůní pracuji. Tak ty jsi naznačila, že můžu třeba natřít ruce nebo nohy nebo do těch difuzérů. Řekni nám, jak prakticky, ať si to dovedeme představit. Jo. Tam zase záleží hodně a vždycky záleží na záměru, s kterým já tu aromaterapii chci používat. Takže já klidně můžu opravdu chtít ulevit těm lidem od bolesti nebo od nějakého napětí, vlastně nějakých spazmů v těle. Můžu používat ty směsi ve formě vlastně s nějakými rostlinnými oleji, stuky a masírovat buď nějakou jakoby tu část. Můžu připravovat koupele. Jo, třeba taková koupel nohou je jakoby velmi jednoduchá a velmi účinná a efektivní. Nejen pro třeba úlevu od bolesti, ale vlastně i pro podporu té psychiky. Jo, ono je to stejně všechno propojené, protože ať ty vůně mají nějaké účinné aromatické molekuly, které opravdu můžou pomoci snižovat vlastně třeba tu bolest nebo záněty v těle, tak stále to voní. A my vlastně ty vonné molekuly zachytíme naším čichem a jde to nějakým způsobem i do našeho mozku a prostě nějakým způsobem každé ty molekuly tam samozřejmě pracují. Můžu připravit směsi do toho difuzéru, což je určitě taky fajn, třeba na provonění prostor, vytvoření nějaké jakoby nálady. A i třeba velmi často se to používá právě pro nějakých jako nepříjemných odérů, vlastně, které mohou provázet dlouhodobou léčbu a ti lidé se cítí jakoby daleko komfortněji, líp. Chtěla jsem se na to zeptat, protože přijde mi, že o tomto se málo mluví, ale ten nepříjemný odér je přirozený, když ti lidé berou spoustu léků a nemůžou to nějak ovlivnit. Prostě ten odér jde z těla ven do toho prostoru a určitě i oni, i ti pečující se potom cítí líp, když je tam příjemná vůně. Děkuji ti, že jsi na to upozornila. Jo, mě třeba tohleto vlastně, než jsem se jako do toho prostředí dostala, tak mě to samozřejmě nenapadne, že jo, takže jako bolest, nějaká úzkost, strach třeba z bolesti, ze smrti, jo. Ale vlastně tohle je velmi často a je to jako velmi jednoduché. Samozřejmě nemůžeme očekávat zázraky od aromaterapie, ale ta pomoc tam je, že vlastně jsem se často setkala s tím, že ty lidi se cítí opravdu nekomfortně a nechtějí, aby je třeba navštěvovali jejich jako vnoučata nebo příbuzní, jo, ale když se právě tady s touhletou oblastí toho nepříjemného odéru vlastně zpracuje, tak najednou je tam větší jako radost, je tam to, že se vůbec ty lidi můžou potkat se svými blízkými, je za mě jako určitě důležité, jo, a už jenom tady s tím třeba ta aromaterapie pomoci může. No, i na té psychice potom nejenom difuzéry se používají, takže se používají třeba různé ty keramické destičky, které se mohou dát na noční stolek. Používají se aromanáplasti, které jsou za mě úplně geniálním nástrojem právě pro třeba už jako ležící lidi, nebo kteří jako nemohou nějakým způsobem si vzít vůni a čichat. Inhalační tyčinky, že jo, se dají vlastně namíchat. Takže těch možností je tam opravdu celá řada a zatím jsme nenašli jakoby situaci, kde by se nedalo něco použít nebo vyzkoušet. To, jestli to ten druhý člověk bude chtít přijmout, už je druhá věc, ale ty aplikace jsou. Já si dovedu představit i to, že ty vůně vzbuzují vzpomínky v tom nemocném a může třeba ty vzpomínky potom sdílet, když má u sebe posluchače, kteří třeba hledají téma, o čem si povídat, tak ty vzpomínky, které vzbudí vůně, můžou být docela zajímavé. No dovedu si představit, že to uplatnění je velice široké a že možná časem budou přibývat další, že jo? Ty se tím zabýváš už dlouho a pořád tě něco překvapuje. Jo, je to určitě, a tady ty vzpomínky jsou velmi důležité a zase to někdy úplně stačí. Já vždycky ráda uvádím nějaký příklad pána, s kterým jsme pracovali a jenom tak jako pro ilustraci, aby jste si dokázali představit, i co může být aromaterapie, může to být velmi efektivní.
tak pán byl vlastně lesák za svého života a co nejvíc pro něj bylo, že chodil do lesa. Ale pak upoután vlastně na lůžko, a samozřejmě nějaký bolesti měl, nebylo mu úplně dobře po té fyzické stránce, ale nejvíc vlastně trpěl tím, že nemůže jít do toho milovaného lesa. A takže jsme do takové jako krabičky mu přinesli mu příbuzní nějaké jehličí, šišku, kus kůry, nějakou pryskyřici ze smrku a vlastně jsme s ním namíchali vůni, která byla vůně toho jeho konkrétního lesa. Jo, takže zase vůně lesa by pro každého z nás byla jiná. Ale on vlastně při každé vlastně čichnutí k té lahvičce byl v tom lese. Takže to tělo vlastně si jenom vzpomnělo jako takový, jako, jsem v tom lese. Jo, a vlastně to, co se jakoby stalo, tak najednou začal méně pociťovat tu bolest, líp spal, líp komunikoval. A to je vlastně za mě jako velká role té aromaterapie, že vlastně umí podpořit tu stávající kvalitu vlastně toho života v té paliativní péči. Jo. Takže ač taková jako blbost, namíchání směsi do nějakých není blbost, to je krásné. Tak vlastně přes to vzpomínky, které jsou kotveny vlastně tou vůní, tak vlastně těm lidem opravdu můžeme hodně ulevit. A pracuje se s tím třeba v reminiscenčních programech, jo, v domovech seniorů, jakože hodně a je to fakt super, ty lidi na to krásně reagují. Spousta lidí je to jako to první třeba na vůbec jako nějakou terapii, kterou oni reagují, tak je vlastně skrze ty vůně, takže děkujeme za ní. Ono se vlastně i říká, že s přibývajícím věkem, teď mluvíme o věku, ztrácíme schopnost vnímat jako našimi smysly, ale ta vůně, když je intenzivní, tak dokáže ji vnímat asi i hodně starý člověk. To si myslím, že je velký pomocník. No, my ztrácíme i tu schopnost toho čichu, což je jako běžné, ale tam jde spíš o to, že my zachytíme tu vůni, kterou my máme propojenou s tou určitou vzpomínkou a často nemusí být ani intenzivní, jo, že někdy stačí. A je to spíš vůně, než na intenzitě je důležitá, že je nám blízká, že to s ní máme spojené. Ale samozřejmě můžou být situace, kdy najednou cítíme vůni, která v nás vyvolá neúplně pěkné vzpomínky, takže jenom zase pozor, ty vůně zase mají moc i retraumatizovat toho člověka. Takže první princip aromaterapie je, že pracujeme s vůněmi, které jsou nám příjemné, která nám voní. Ty jsi zmínila, že aromaterapie v dnešní době už má spoustu informačních zdrojů, opírá se o rozmanité výzkumy, odborné znalosti. Setkáváš se přesto všechno s nějakými mýty, které s aromaterapií souvisí a máme možnost je teď třeba zbořit? Nakousnout. Jo, tak úplně takový první, který vlastně se s ním stále setkáváme, je, že je to přírodní, tak mi to přece nemůže nic udělat, je to přece bezpečné. Jo, ale eterické oleje, když vlastně se opravdu podíváme na to, co jsou oni zač, že jsou sice přírodní, pocházejí z rostlin s čím pracuje aromaterapie, ale že jsou velmi koncentrované. Jo, zase takový jako jeden příklad, který se většinou hodně často uvádí, 1 kapka eterického oleje z máty peprné, běžné bylinky našich zahrad, je 24, ale našla jsem už informaci 34 šálků poctivého mátového čaje. A má v sobě chemické látky, protože eterický olej je složen z různých chemických látek, které nejsou jako úplně prospěšné určitě třeba pro malé děti, lidi s epilepsií. Eterický olej, jo, nemyslím teď bylinku, z máty peprné určitě se nedoporučuje při nějakých jako třeba dýchacích potížích nebo pro lidi s nádorem mozku, třeba o tom se taky jakoby moc nemluví. Takže není určen pro dlouhodobé použití, ale v vysokých koncentracích. Jo? Takže běžná bylinka, ale eterický olej, protože je to úplně něco jiného než ta bylinka. Ty oleje jsou složené vlastně z terpenů, což jsou látky, které se nerozpouští ve vodě. Jo? Takže popíjení eterických olejů ve vodě, což je velmi jakoby častý a bohužel často doporučovaný není úplně dobrý nápad. A není to jenom, že bychom chtěli jako prudit a být jako, že to víme, že to máme vystudovaný.
ale protože prostě jako si tím opravdu můžeme v tom dlouhodobém hledisku třeba ublížit, jo? Protože jenom je to jako určitá chemická látka, která se prostě ve vodě nerozpouští. A máme jiné metody aplikace, jak vlastně s tím jako zacházet. Jo, takže ač přírodní, tak určitě neplatí, že jakýkoliv olej můžu použít pro kohokoliv, v jakémkoliv množství. Jo, jsou skupiny, u kterých je potřeba si obzvláště dávat pozor, ať už jsou to malé děti, těhotné ženy, kojící maminky, ale třeba lidé zamedikovaní, jo, nebo užívající nějakou léčbu, tak tam je opravdu na místě se poradit s někým vystudovaným, odborným, u lidí, kteří mají vysoký krevní tlak, to se obecně asi ví, že některé bylinky nebo některé vůně to zhoršují, že? Můžou, určitě. Není to zase jako, že by 100%, ale jsou tam vůně, na které se říká jako a pozor, protože tomu člověku fakt můžeme udělat jako nepříjemno. Jo, my ho nějakým způsobem asi nepoškodíme, když to nebudeme dělat dlouhodobě, ale je mu to jako nepříjemný, je to něco, co nestojí za to jakoby dělat. Takže dá se aromaterapeutickými preparáty i předávkovat? Je to prostě látka, u které platí stejně tak jako u všeho i bylinek, že záleží na té dávce, době vystavení vlastně, jo. A co může být jeden, může být lékem, a co může být lékem, může být jeden. Vždycky je to o té dávce. Jo? A opravdu jenom krátkodobá třeba inhalace naředěných eterických olejů, takže to jsou takové vůně, které máš pocit, že ti jenom tak jakoby jdou okolo, tak už budou prostě v tom našem mozku fungovat, protože oni si tu cestu najdou. A není potřeba prostě sedět nad lahvičkou a nasávat, inhalovat, může to být pro ten mozek prostě moc. Jo, to samé, když bychom je používali neředěné na pokožku, tak si určitě můžeme poškodit. Eterický olej často se uvádí z kořice, není opravdu vhodné používat neředěný, nepatří na kůži neředěný. Jo? A můžeme si až tu kůži jako popálit, takže je tam opravdu spousta takových jako pozor. Kdybychom měli shrnout to, o čem jsme teď povídali, tak to je aromaterapie jako nástroj, který může podpořit v náročných chvílích. V nemoci, ve stresu, v depresi, v paliativní péči. Jestliže někoho toto zaujalo a řekne si, to mě zajímá, chci se s Jankou propojit, tak pojďme teď říct, kde tě můžeme najít, na jakém webu nebo kde ideálně, jestli ti napsat nebo zavolat. Najdete mě pod santala.cz, což jsem si kdysi takhle vybrala jméno svého podnikání a své domény a prostě jsem to neměnila, takže santala.cz a tam je možné nahlédnout do vlastně služeb, které zahrnují i aromaterapeutickou konzultaci, aromamentoring, další vlastně jakoby kurzy, a buď skrze tudy, nebo je možný se tam jakoby napsat mi do kontaktního formuláře, zavolat mi, napsat mi e-mail a doptat se. Tím, že spousta lidí je zdaleka, tak často se ani nemusíme jako potkat, že by za mnou museli sem do Benešova, ale můžeme to nějakým způsobem vyřešit vlastně online. Jo? A to, jak jsem říkala, buď doporučím jako směsi nebo receptury, eterické oleje, který si ten člověk má doma, nebo si je zakoupí, anebo vlastně tu směs potom na základě individuálního poradenství namíchám a posílám. Pak ještě vlastně hodně působím v odborné společnosti České aromaterapie, kde jsem vlastně členkou rady, což je společnost, která se věnuje nejen jako milovníkům a příznivcům vůní, ale právě i odborným aromaterapeutům a profesionálům. Takže i vlastně tam se na některých třeba akcích a kurzech můžeme potkat a samozřejmě potom pro ty individuální kurzy mě kontaktují lidé, tak jakože jim to přijde dobrý nápad, že to někde slyšeli, někdo to říkal, takže se ozvou. To je pěkné. Takže buď tady na LinkedIn přes osobní profil Janka Urbanová, nebo přes webovou stránku, která se jmenuje www.santala.cz. Tak je to správně? A i na Facebooku vlastně mám taky profil, který je taky Santala nebo Janka Urbanová. Vlastně tam mám
oboje. Takže když budete hledat Santala Janka Urbanová, tak určitě mě nemůžete minout. Máš tady další vzkaz od Martiny Marvanové. Moc vás zdraví, milé ženy, krásné téma. Děkujeme. Děkujeme. Janko, já si uvědomuju, že já jsem tě poznávala v online prostoru skrze zážitky. A jedním z těch zážitků bylo, že ty si před několika lety sdílela video, kdy si tvořila osobní vůni pro jednu zahraniční business mentorku a to mě úplně dojalo, ten její výraz, to, jak ona to rozbalovala, jak to přivonila. A tak jsem se dověděla, že ty děláš i osobní vůni jako podporu záměru nebo podnikání. Pojďme teď představit tuto tvoji větev. Jo, to bylo krásné video. A to je totiž na tom to nejkrásnější. Ještě než představím tu větev, tak vlastně, když se ten člověk, ta žena většinou potká se svou vůní, tak je to přesně tohle, co se stane. Je to takový jako, jo, je tam takový ten úsměv, který ale jde úplně zevnitř, jde úplně jako nevím odkud, ale prostě je to něco jiného. Takže tohle mě na těch konzultací a míchání těch osobních vůních fascinuje, jak vlastně si každý najde tu svou vůni, která tohleto v něm probudí, ale už nemám ty další videa, mám jenom tady to jedno s Ester, ale ty osobní vůně vlastně tvořím na základě zase toho, kde se ten člověk nachází, v jaké životní situaci, co právě teď by potřeboval, kam třeba směřuje. Jo? Takže určitě pro lidi, kteří třeba si se někde zasekli na své cestě, potřebují podpořit nebo vůbec najít ten jakoby další směr, nebo naopak prožívají i třeba něco krásného a chtěli by ty krásné momenty, ty krásné emoce zachytit vlastně do té vůně. Takže tvořím i třeba vůně na takové jako je to, když jsem byla u moře, tam jsem se cítila takhle, ale než k tomu moři pojedu, tak já potřebuji se takhle cítit, jo? Takže vlastně vytváříme i vůně právě pro možnost vlastně být v kontaktu s tou vzpomínkou skrze vůni. A samozřejmě i osobní značky, brandy mají za mě každá nějakou vůni, je to jenom jakoby další vyjádření té značky osobní, takže míchám právě vůně i pro brand, pro osobní značku, ať už zase na podporu vlastně vyjádření toho, co ta značka má za hodnoty, co vlastně jako chce, jak chce, aby se s ní vlastně klienti cítili, ale tak i vlastně v rámci procesu toho rebrandingu se mi to osvědčilo jako celkem mocný nástroj, že zase podnikatelky potřebují vlastně takovou jako tu cestu, která vlastně ta vůně, tam může být zase jakoby průvodkyní nebo podporu toho, jo, že mám svou značku, vím, jaké má hodnoty, stojím si za tím, je to super, ale neumím to dát ven, nebo nevím, jak to mám, nebo je tam nějaký ostych. Tak vlastně i ta vůně umí v tomhletom podpořit. Takže zase ty vůně vnímám zase jako nějakou podporu, která nás prostě jakoby vezme a provede nás tou cestou. A to by mě zajímalo, jak to funguje. Jestli přijde člověk a podle vůní, kterému nabízíš, si vybere to, co by chtěl, anebo ti řekne ten svůj záměr, to, kam směřuje, a ty podle toho namícháš vůni. To by mě zajímalo. Já jsem hrozná šťoura, takže já se vždycky fakt ptám. Někdy je to až takový jako i koučovací rozhovor, jo, používám různé vlastně techniky v rámci toho rozhovoru, takže to určitě není jenom jako otázka, jaká vůně se vám líbí a co byste tam chtěla, ale někdy je to až takové objevné, že jako wow, tohle jsem se prostě potřebovala vlastně jako dozvědět, jo. Takže to celkem jako, dá se říct, obsáhlý, dlouhý rozhovor a na základě toho rozhovoru i používám třeba často vizualizace. Tak předvyberu vůně a pak už vlastně na ty vůně ten nos té klientky nám řekne, jestli vlastně
tohle jsou ty vůně a já je pak vlastně nějakým způsobem a zase na základě určitých jako už řemeslných technik skládám dohromady tak, aby z toho vyšla ta konkrétní vůně pro toho konkrétního člověka. Když se řekne vůně pro brand a podnikání, tak určitě někdo už to zná, vyzkoušel, je nadšený a pak bude skupina, která si vůbec nedovede představit, co to vlastně znamená a jak se to používá. Co to je vlastně? No, že jo. No. Jo, je to... Tam hodně záleží vlastně, jak člověk, v jaké fázi je toho podnikání a proč tu vůni chce zase. Jo? Jestli ji chce jako pro svoji osobní podporu, tak ji nějakým způsobem používá pro sebe, aby se právě dostal do té emoce, do toho jako stavu toho těla a řekl si, jo, tak jako jo, teď já vím a ta vůně udělá takový jako, jo, já to vím a teď to můžu jít někam říct. Jo, takže jsem měla klientku, která takhle potřebovala začít točit videa, byla si velmi nejistá, ale přitom jako měla o čem mluvit a potřebovala jenom tady podpořit podporu tady to. Takže vlastně při každém přičuknutí k té vůni svojí před tím točením těch videí, tak vlastně podporovala sama sebe, aby mohla ukázat to, co opravdu jako chce a potřebuje říct. Pak mám klienty, kteří vlastně třeba něco posílají, něco vyrábějí, a tak zase ta vůně je udělaná tak, že ji přidávají, vlastně kapují do obálek nebo na ten výrobek. Takže když vám přijde ten balíček, tak je tam nějaká vůně a vy se vlastně můžete skrze tu vůni kontaktovat vlastně s tou značkou. Jo, takže těch možností, nebo třeba do salonu, mám klienta, který si jako opakovaně objednává vůni, aby vlastně než jeho klienti přijdou k němu na lehátko, tak vlastně se už s tou jeho energií vlastně kontaktují v nějaké jako čekací zóně, takže ty vůně je to i jako parfém, když chodíme na networkingy, tak se můžeme touto vůní zahalit? No, určitě jo. Určitě jo, je to vlastně docela hodně. Jo, buď pro sebe, že vlastně já to beru jako podporu, je to pro mě, anebo vlastně chci, aby si mě ty klienti ještě nacítili jinak, než jenom skrze barvy, fonty a hodnoty mé značky. Stalo se ti někdy, že v tom procesu, který popisuješ, že je podrobný a poctivě do detailu vedený, stane se ti někdy, že někdo řekne, tak toto já zatím nevím, to radši odložme? V souvislosti s tím brandem se mi to vlastně nestalo. Vždycky jsme tam našli, jo, tím, že já vlastně někdy, když člověk neumí najít slova, tak jdeme skrze to tělo, jo, skrze vlastně vyjádření toho, jak já se cítím v tom těle, když. Jo, a proto jsou i jakoby takovým vhodným nástrojem ty vizualizace. Takže já vlastně někdy mi stačí, že nepotřebuju to slovo, ale i vidím, jak ten člověk třeba v tom, nebo to popíše jako jiným, než když proto neumí najít slovo. Dalo by se říct, že jsi i aromaterapeutka? No, slovo aromaterapie vlastně v sobě obsahuje slovo terapii. Takže kdo z nás jako pravé slova smyslu teď myslím, psychoterapeutem, tak by to úplně neměl používat. Nicméně prostě slovo aromaterapie to v tom označuje a tak, jak my ji vlastně chápeme, tak ano, protože používám ty eterické oleje vlastně tím terapeutickým způsobem. Ať už pro práci vlastně s mentálním zdravím, s psychikou, ale i třeba vlastně na tom těle. Takže jo, ale ta terapie je u nás taková prostě ošemetná, takže třeba daleko raději i v těch domech s paliativní péčí nebo domech, kde pečují třeba o seniory nebo o lidi se specifickými potřebami a nejsou to vystudovaní aromaterapeuté, ale používají třeba aromaterapii, tak vlastně mluvíme spíš o aromapéči. Jo, že poskytují aromapéči, protože je to jako i daleko lépe přijímané. Jo, ty lidi to nějakým způsobem vnímají i třeba jednodušeji a lehčeji než slovo aromaterapie. Jo, to si dovedu představit. A je to za mě v pořádku, protože ano, ta aromapéč tam prostě jako je poskytována.
Co znamená, když říkáš, že jsi aroma mentorka? Mhm. No, je to vlastně mentoring spojený s vůněmi, takže pro lidi, kteří pracují s vůněmi a pracují s nimi buď jako aromaterapeuti, anebo právě třeba kouče, mám v aroma mentoringu, sociální pracovníky, zdravotníky, kteří vlastně používají vůně jako další techniku ve své práci. Jo, to znamená, že třeba není to jejich hlavní pracovní nástroj, ale osvědčilo se jim to, nebo by to chtěli používat právě pro podporu svých klientů, ať už třeba v tom coachingu, nebo třeba jako jiných terapií, na kteří jsou oni odborníci a specialisté. Takže vlastně se setkáváme a opravdu tou mentorskou činností potom s nimi pracuji. Samozřejmě ideálně je třeba jako dlouhodobější mentoring, ale i jednorázově se mi to velmi jako osvědčilo, protože ty lidi často neví, řeknou, já nevím, teď jestli můžu tohle použít, nemůžu tohle použít, takže tohle je čas na mentoring, na to předání těch osobních vlastně i zkušeností, typů, vedení toho člověka nějakým způsobem zase k jeho úspěchům. Ty si to už zmínila, že nejenom, že děláš aromaterapii v praxi, ale i vzděláváš další zájemce o tento krásný obor. V jakých kurzech nebo kde tě najdeme? Kde máš semináře, kde máš lekce? Hodně vlastně učím pro tu odbornou společnost České aromaterapie a mám svoje kurzy. Zrovna teď poběží paliativní péče 12. března, kde se uvolnilo 1, možná 2 místečka, takže kdyby někdo ještě na základě tady toho získal nápad, že by se mohl připojit. A chystám i nějaké online potom i webináře a tak, protože to je forma, která ač s těmi vůněmi to úplně není ideální, protože přes ten online bohužel tu vůni přenést stále ještě neumíme, tak ta poptávka je, protože ty klienty mám třeba zdaleka a opravdu z Moravy jezdit do Prahy nebo tam od Karlových Varů je to pro ně jakoby složité, tak vlastně najdu nějakou formu i pro ty online, takže i to je něco, co třeba mě letos tak jako trochu čeká. A je to tam nějak omezeno, že je to třeba jenom pro určité profese, zdravotníky, maséry, kouče, nebo jste úplně otevření pro všechny, kteří se chtějí dovědět o aromaterapii něco dál? Vždycky záleží na tom tématu, takže na určitá témata je potřeba mít alespoň nějaké základní vzdělání v aromaterapii, což třeba u toho kurzu paliativní péče úplně potřeba není, protože ten je opravdu udělán tak, že jdeme od základu pro potřeby toho tématu. Jo, takže a ten je určen pro vlastně zdravotníky, sociální pracovníky, ale i rodinný příslušníky na takovou tu aroma péči vlastně v domácím prostředí. Kurz třeba teď, co budu mít i o těch přírodních parfémech a namíchání si osobního přírodního parfému, klidně i se záměrem pro rok 2026, tak je určen vlastně komukoliv. Tam stačí jenom to, že vás ty vůně baví a že třeba byste se chtěli dozvědět, jak to udělat, poskládat tu vůni tak, aby vlastně mi z toho vyšla nejen hezká vonná kompozice, ale aby třeba nějak jako i držela, voněla, vydržela a odrážela vlastně to, co já chci, to, co jakoby cítím. Takže to je různé. Je to podle vlastně toho zaměření a tématu toho kurzu. Můžou být pro kohokoliv, anebo pak jsou hodně specializované. Ty jsi to tak jako proběhla, nějaký ten kurz tvoření parfému osobního. Pojďme toto představit, protože vím, že už se ti to blíží. Jo, to bude taky vlastně, to jsou také březnové novinky, paliativní a tady ten parfémový kurz a ten bude v Praze, ten parfumářský a je to opravdu o tom vlastně podívat se na základy toho, jak se parfémy z přírodních ingrediencí tvoří, kde si lidé můžou očichat opravdu stovky různých vůní právě z různých částí světa a ponoříme se do toho tématu,
jak to udělat, jak to vlastně zkombinovat, jak s tím pracovat, jaký je třeba rozdíl mezi syntetickým přírodním parfémem, jaký je rozdíl mezi aromaterapeutickou směsí, přírodním parfémem. A letos jsem to pojala vlastně i trochu tak, jak je ten rok toho ohnivého koně, což většina lidí v mém okolí je takový jako, já vlastně nevím, jo, bude to asi těžký, ale zároveň kůň je přece krásný zvíře, tak by to mělo být hezký. Takže jsem si říkala, že bychom mohli, kdo bude samozřejmě jakoby chtít, tak se trošku podívat tady na tu energii toho, co nás čeká. A tím, že to je ještě březen, tak je to poměrně ještě stále začátek nového roku, teprve se probouzíme, příroda se taky teprve probouzí, tak bychom to mohli udělat tak jakože s jakým já tím záměrem do toho roku vlastně vstoupím. Ohnivým. Ne, ohnivým, ale zároveň se musíme dost držet při zemi, aby nás to trošku nesežehlo. Protože to asi bude to fofr, ale zase je to rok plný příležitostí, takže za mě jako dobrý, jo, ale cítím tam hodně takovou jako obavu, možná strach z toho, jestli to jako vydržím, z toho, abych jako chytla ten dobrý směr, takže tam vlastně pracovat s tím záměrem určitě taky budeme i na tady tom kurzu. Koho aromaterapie více oslovuje, ženy nebo muže? Samozřejmě většina klientek jsou ženy. My prostě nějak s těmi vůněmi lépe dokážeme, nechci říct, jako lépe dokážeme žít, ale dokážeme je víc vnímat. Jsou pro ženy podle mě velmi důležité v tom životě, aniž si to uvědomujeme. Ale muži jsou mezi klienty také. Jo, jsou to většinou i třeba nějaký jako bylinkáři nebo maséři právě, fyzioterapeuti, buď lidé, co pracují i koučové, co vlastně pracují na nějakém osobním rozvoji s lidmi nebo v těch terapiích jako dotykových, a nebo i třeba zahradníci, bylinkáři a tak. Takže i muži jsou, ale je to opravdu vzácnost. Janko, když odložíš aromaterapii, čím se ráda bavíš? Jsou to zase jenom vůně, nebo je to i něco dalšího? Teď to vyznělo hrozně, jo? Ale jaká je Janka, když odloží aromaterapii? No, hele, já ti vůbec nevím, jestli to jako jde odložit aromaterapii, protože ty vůně prostě jsou, jo. My cítíme a čicháme, i když odložíme ty lahvičky. Takže ano, ty vůně prostě vnímám. Jenom tam nemám třeba ty klienty, to je takový jakoby rozdíl. Ale kde trávím ráda čas, tak je určitě příroda. Potřebuju být hodně v lese, na loukách, na horách, u vody, děláme to jakoby moc dobře. A často jezdím i se svým koněm právě po přírodě a i ten přijímá aromaterapii, takže je to vlastně zase jakoby celé propojené. A možná i ta voda mi dělá dobře, takže se opravdu namáčím se, kde můžu, když potkám nějakou vodu a těším se zase, že bude jako sezóna moci se namáčet víc, že teď to bylo všechno zamrzlé a studené, takže ta voda mi dělá dobře, ale i třeba dobrá káva, jo, a vlastně je to propojené s těmi vůněmi. Cestování, jo, zase je vnímám přes ty vůně. To je možná nějaký dobrý postřeh vlastně si uvědomit, že ten svět a to, co se děje kolem nás, vlastně přes ten čich vnímáme a možná tomu dát jenom jakoby pozornost. Jo, že je to fakt pro nás jako velmi důležité. Není nic krásnějšího, než po dlouhé zimě, když se objeví první květinky, které voní, tak to najednou dokážeme vnímat, ale v létě už je těch vůní tolik, že nás to zahltí, ale vlastně ta vůně je pro nás důležitá, i když to nevnímáme v tom běžném provozu. To můžu potvrdit a souhlasím s tím. Janko, osobní otázka. Jestli nechceš, neodpovídej. V kolika kufrech máš svoje éterické oleje? Já je mám tady před sebou, tak ti můžu spočítat.
Jsou to kufry takovýchto velikostí. Jo tak, takže takové přenosné. Takové přenosné, mám tady i dřevěnou krabici a malé krabičky na malé poklady. Nikdy jsem to nepočítala, ale jako stovky to budou a těch kufříků tady na stole mám 4, 5 a ještě tamhle dole jsou 2, takže třeba takových 6, 7. Mě totiž pobavila před časem tvoje otázka na sociálních sítích, kde se ptala, podle čeho si třídíme éterické oleje. A já jsem si říkala, no ty svoje 3, co mám, tak si prostě netřídím. Ale došlo mně, že ty vlastně, když jich máš tolik, tak je musíš mít podle něčeho rozdělené. Tak podle čeho ty máš ty éterické oleje rozdělané, aby ses v tom stále vyznala? No, já, jak jsem vzduch, voda, tak trošku nejsem úplně jako systematik, což je taková moje občas se dá říct jako slabina, ale vyznám se i v chaosu, což je zase jako dobré, to je důležité. Nicméně na základě i tady toho jsem si říkala, tak dobře, tak když tady vyzývám lidi, aby si to rozstřídili, tak jsem si udělala opravdu i svoji inventuru a teď jsem si nově rozstřídila podle vlastně jakoby morfologie rostlin, to znamená, že mám citrusy, pak mám třeba jehličnany, pak mám kadidla, pryskyřice, pak mám kořeny, protože já vlastně i potom je takhle hledám. Jo, že doposavat jsem to měla buď podle značek, že jsem věděla, že od téhle značky mám tyhle oleje, tady, že mám vzácné oleje, tady, že mám květinové oleje, ale vlastně jsem vždycky tak jako po těch kufřících různě tady tápala. Takže teď nově uvidím, jak mi to bude vyhovovat a jak dlouho mi to vydrží. Já předpokládám, že na svoje kurzy nebo webináře, semináře nosíš vzorky vůní. Ty máš určitě čich trénovaný, ale my, běžní smrtelníci, kolik zvládneme jako vůní po sobě nějak jako okusit? Je to omezené nebo je to nekonečné? Je to velmi individuální a nemůžeme dopředu vůbec říct, jak to máme. Takže zase si tohleto jakoby vyzkoušíme zkušeností. Jsou lidé, kteří jako dají 5-6 vůní během toho kurzu a opravdu mají jako hotovo, že cítí, že už ten další by byl pro ně moc. A jsou lidé, kteří vydrží tu aromasmršť během celého kurzu a ještě pak si chodí dočichávat, co jsme třeba neočichali. A nedá se říct, že dopředu vlastně se určitě nedá odhadnout, kdo jak vlastně na tom budeme, protože i lidé, co třeba pracují s vůněmi, tak ale nevydrží jako dlouhodobě inhalovat a není jim to příjemné. Naopak třeba lidi, co jsou úplně nováčci najednou, jo, takže nedá se to dopředu říct, je to velmi individuální a já na to vždycky na kurzech upozorňuju, aby se lidé cítili komfortně, aby vlastně to přetížení potom jim nemusí být příjemné, na někoho je to moc, může začít bolet hlava, takže si určitě děláme pauzy, hodně větráme, jo, tak je to takový, že jim říkám, řiďte se svým nosem, ten vám nejlíp poví, kolik toho ještě zvládnete. Ty píšeš na svém webu, že vůně je přítelkyně, která vás povzbudí i pohladí. A aby to tak bylo, tak hledejte ve vůních rovnováhu, nejlépe s Jankou Urbanovou, která byla hostem tohoto dnešního vysílání. Janko, moc ti děkuju za tvůj čas a přeju ti, ať ti letošní rok ohnivého koně přinese dostatek energie, síly, ať máš možnost předávat i čerpat tak, jak potřebuješ. Já moc děkuji za tento prostor, za krásně vedený rozhovor. Moc jsem si to s tebou užila. Doufám, že to pro posluchače bylo z nějakého důvodu třeba přínosné a inspirativní. A moc všem přeji, ať nám ten rok toho ohnivého koně nejen pěkně běží, ale taky voní. Mým hostem dnes byla Janka Urbanová, profesionální aroma mentorka, aromaterapeutka a lektorka. Více informací o ní a o jejich službách najdete na stránce www.santala.cz. Děkuji za pozornost a přeju všem hezký den.
Krásný den.